Endoskopické centrum je nezbytnou součástí Fakultní nemocnice Brno. Je rozděleno na část gastroenterologickou a bronchologickou, kde obě tyto části mají společný stacionář. Provádějí se zde diagnostické i terapeutické endoskopické výkony. Některé jsou unikátní pro celý Jihomoravský kraj, například vyšetření ve funkční laboratoři, drenáže cystoidů, pleuroskopie, stentáž bronchu. Za běžného provozu projde denně endoskopickým centrem 60 až 70 pacientů. Zaměstnanci endoskopického centra zajišťují jak ambulantní provoz, tak 24-hodinový provoz pro akutní bronchoskopie a gastroskopie. Endoskopické centrum je výukové pracoviště pro studenty lékařství a střední zdravotnické školy. Na endoskopickém centru každoročně probíhá certifikovaný kurz pro endoskopické sestry. Jsou možné exkurze i z jiných pracovišť. Endoskopické centrum je zapojeno v celostátním programu prevence kolorektálního karcinomu a screeningu karcinomu plic. Od 1. ledna roku 2023 máme statut Centra vysoce specializované péče pro digestivní endoskopie.